V1 reakční letoun bez posádky měla 7 metrů a 20 cm délky, 1,5 metru šířky a rozpětí křídel 5 metrů. Od špičky až ke konci ocasu měřila 8 metrů. Její rychlost se pohybovala mezi 480 a 560 km za hodinu a dolet byl asi 250 km. Explozivní účinek při dopadu byl roven jedné tuně pum. Vyrobena byla z ocele. Nabarvena byla nahoře zeleně a ze spodu modře. Neměla řízení na dálku, nýbrž řízení obstarával jakýsi přístroj, nastavený před startem. Okamžik výbuchu určoval hodinový stroj. I zbraní V1 bylo několik typů. První měly hranaté nosné plochy, to později se dělaly plochy dozadu zakřivené, čím se dosáhlo zvýšení rychlosti o 60 až 70 km za hodinu. Také dolet byl zvyšován, hlavně zavedením střídavého zapínání a reakčního pohoného zařízení. Když se rychlost již zmenšovala, zapnulo se vždy znovu v časových přestávkách. Na začátku se V-1 nedala pronásledovat stíhačkami, ale již v černu 1944 nově zrekonstruovaný letoun Tempest pronásledoval prý V-1 bez obtíží. Zasáhnout V-1 bylo sice dosti obtížné nebo měla poměrně malé rozměry. Byla však velmi citlivá, takže stačila mnohdy pouze střepinka a již se vzněla. Nejchoulostivější bylo hnací zařízení, respektive jeho zásoba paliva. Rovněž slabý zásah do řídícího přístroje měl za následek pád. Stíhači se nejdříve neodvažovali příliš blízko k V1, neboť měli strach z výbuchu. Později však útočili již i ze vzdálenosti 90 metrů. Při výbuchu dostal sice stíhací letoun vzduchový náraz, ale ten mu nevadil, jak se ukázala zkušenost. Někteří piloti dokonce dovedli V1 schodit bez střelby tím, že dotykem křídla vlastního letounu změnil její směr letu k zemi. Podle anglických zjištění odpaloval se V1 asi na stovce míst mezi Le a Calais. Přirozeně, že byla ještě jiná střediska, kde měli Němci základny V1. Šlo nejčastěji o okraje lesa, Přípravné práce se prováděly pod zemí v hlubokých sklepích, které sloužily současně za kryty pro mužstvo. Startovací plošina měla délku 210 až 230 metrů a šíři 21 metrů. Byla vedena směrem startu s 10-stupňovým stoupáním, takže se na konci zvedala asi o 15 metrů. Zastírací barvy ji činili méně nápadnou. K hlavní plošině se napojovala vedlejší o délce 90 metrů a šířce 36 metrů. Ta sahla 11 metrů hluboko pod zem. Jedno odpalovací místo mělo také ještě dvě až tři budovy, velmi silnou obranu proti letadlových zbraní a rádiovou vysílací stanici. Angličané útočili na odpalovací místa letouny Mosquito a pumami 250 kg těžkými se spožděním 11 vteřin. Na rozbití silnostěných betonových úkrytů se užívalo později pum až 5,5 tuny těžkých. Svrhovaných z letounů Lancaster. Do konce války bylo svrženo na odpolovací základny mnoho set tisíc tun pum, čímž rozhodně byla podstatně podlomena síla této zbraně.